Dobrý den, jmenuji se Lucie Masopustová a vítám vás u prvního dílu podcastu Skleněné tajemství. Tento podcast vydává nadační fond Milo Fiori, který provozuje galerii na Milovské huti, odkud první díl vysíláme. V galerii vystavujeme více jak 1000 exponátů historického i moderního ateliérového skla a také nabízíme fascinující příběh světového, ale zejména českého sklářství. A právě o ten se chceme podělit nejenom s posluchači, kteří zatím nezvládli navštívit galerii, ale i s těmi, kteří nás už navštívili, a to i opakovaně. Naším dnešním hostem je Pavel Kysilka, zakladatel galerie na Milovské huti. Ahoj, Pavle. Ahoj, Lucia. Pavle, proč se náš seriál jmenuje Skleněné tajemství? Sklo a tajemství jsou jako dvojčata. Vždycky patřili k sobě. Už to, že náhodou při výrobě keramiky vznikla malá skleněná zrnka, byla záhada pro staré Egypťany nebo Syřany. A recepty na výrobu skla byly obrovským tajemstvím. Často se sdělovaly jenom ústně, vůbec se nezapisovaly a sdělovaly se třeba až na smrtelném loži. A dědili se z generace na generaci ústním podáním. A tajemství výroby skla se kradlo. Kradly se nejenom recepty, ale unášely se celé sklářské rodiny na jiná panství. Prostě tajemství a sklo patří k sobě. A o jakém skleněném tajemství si budeme dnes povídat? Nemůžeme začít ničím jiným než tajemným poutem, které nás všechny váže ke sklu. To pouto je opravdu jakési skryté, stále nás překvapuje všechny. A je to prostě fascinace nás lidí sklem. To tajemné pouto platí pro všechny generace, pro všechny kontinenty. A batole, když se přibatolí do nějaké místnosti, tak řeknu někdy, bohužel, první, k čemu se vrhne, jsou právě krásné skleněné předměty. A říkal jsem, že to je vlastně i pro nás trošku záhada, protože to naše prvotní pouto, to, co nás váže ke sklu, vychází z našeho nevědomí. Někdy se trošku nepřesně říká podvědomí. My jsme tím stále a stále překvapováni. A kde se v našem podvědomí vzala tahle fascinace sklem? Tím se zabývala celá řada psychologů. A přišli na to, že sklo v tomhle má něco příbuzného s některými dalšími materiály, jako je třeba zlato, nebo některé přírodní minerály, jako přírodní křišťál. A to vysvětlení je celkem jednoduché. My v tom skle podvědomě spatřujeme něco, bez čeho bychom nemohli žít, bez čeho bychom nemohli přežít. V první řadě je to samozřejmě vzduch. Třeba to čiré sklo nám připomíná to, co vidíme neustále kolem sebe, atmosféru, vzduch spojený s parami, když ten křišťálové sklo, když je ještě navíc nazdobeno nějakými rytinami, tak nám to může připomínat nějaké tvary mraků v tom vzduchu. No a podvědomě my cítíme, samozřejmě víme, jak je vzduch pro nás důležitý. Vlastně za den uděláme třeba v průměru, 10 000 nádechů a vlastně nevydržíme bez dechu víc než, pár desítek vteřin nebo minut podle toho, jak jsme vytrénovaní. Podobně můžeme mluvit o vodě. Není náhoda, že novorozenec se z 75% skládá z vody a bez vody vlastně nevydržíme na rozdíl od jídla. Nějak pár dnů jenom, třeba 5 až 7 dnů. No a zase všimni si, sklo nám krásně připomíná vodu ve všech jeho skupenstvích. Sklo umí napodobit tekutou vodu, jako tekutinu, umí napodobit páru, umí napodobit led nebo sníh. A my tam zase podvědomě cítíme tu obrovskou přitažlivost. No a vedle vzduchu a vody je tady třetí hezký zdroj té naší fascinace, a to je slunce. Slunce se odráží svým paprsky a zabarvením v materiálech, jako je sklo, ale třeba i ten přírodní křišťál. A
samozřejmě zase my podvědomě i vědomě tušíme a víme, že bez slunce by neexistoval život na zeměkouli, že slunce nás zahřívá, že slunce prostě je životadárným zdrojem. No tak sklo nám připomíná přírodní zdroje pro náš život, ale myslíš, že by se našlo i pouto ke sklu, které se váže na naše sociální vztahy? No ano, tak samozřejmě všichni víme, že člověk je tvor nejenom přírodní, ale společenský, vlastně bez svého okolí, bez rodičů by nepřežil, ale platí to i pro pozdější věk. No a co si myslíš, co je vlastně pro každého z nás takovým oknem do duše druhého člověka? Je to lidské oko? No přesně. Lidské oko, které je barevné, zase krásně se leskne a které je úplně unikátní věci, neopakovatelnou, je to orgán, prostě, který přitahuje náš zrak, ať už komunikujeme verbálně nebo neverbálně. A sklo nám zase podvědomě připomíná tady tento krásný a důležitý orgán. Sklo svým leskem, sklo svojí barevností. No a není náhoda, že této věci, té podobnosti skla a očí si všimli i skláři už v Benátkách, už někdy v 15. 16. století. My se občas v našem seriálu budeme zabývat i samozřejmě smutnými věcmi, protože to patří k životu. A ztráta zraku byla tehdy docela běžnou záležitostí. Navíc i ty sklářské pece a úlomky střepů prostě často vedly k poranění očí. No a skláři využili toho, že mohou svým uměním pomoct takhle postiženým lidem. A už tehdy v Benátkách vlastně byli schopni vyrobit něco, co se aspoň vzdáleně podobalo lidskému oku a vyrobit vlastně oční protézu, správně bych měl říct oční epitézu. A k dokonalosti tohle umění přivedli skláři tady nedaleko našich hranic na jihu Durynského lesa v městečku sklářském, které se nazývá Lauša. Tam někdy kolem roku 1835 skláři vyráběli propanenky, pro hračky, vyráběli oči, no a pak to zdokonalili a začali vyrábět už skutečně velmi dokonalé oční epitézy. A my se zase platí v našem seriálu, budeme bavit i o tom, že české země byly a jsou sklářskou velmocí, tak zase není náhoda, že dodnes i u nás existují výrobci velmi kvalitních očních epitéz. Doposud jsi mluvil o pozitivních podvědomých emocích. Neexistují i negativní podvědomé emoce? No bohužel ano. My z historie známe něco, co funguje jako tajemná hrůza ze skla. Je to něco, co je na pokraji šílenství nebo nějaké psychické poruchy a co dostalo i svůj medicínský název. Nazývá se to skleněný blud. Byla to jakási psychická porucha, která od zhruba 14. století postihovala stovky nebo tisíce lidí. A ty případy jsou zapsány zejména z vyšších vrstev. Je to dáno možná i tím, že vlastně o chudých lidech se nepsalo. A je to dáno ale i tím, že prostě ti bohatí lidé si mohli dovolit už mít v domácnosti nějaké skleněné předměty. Takovým nejznámějším asi v tom negativním slova smyslu nejslavnějším člověkem, který byl postižen skleněným bludem, byl jeden z francouzských králů, Karel VI. Ono se mu dokonce říkalo šílený. A podobně jako někteří další šílení vládcové, i on byl paradoxně oblíbený umaz. Žil někdy od roku 1370 až do roku 1422. A on měl hrůzu z toho, že podstatou jeho těla je sklo, čili křehkost, rozbitnost. A on tím, že byl postižen tady tou posedlostí, tak nosil vystužený oděv,
balil se do různých přikrývek, než si sednul na trůn, tak ten trůn musel být podestlaný, udržoval si distanc od lidí, zásadně si nepotřásal s nikým rukou. Tak vedle tady tohoto krále s tady tím skleněným bludem trpěli vzdělaní lidé, třeba holandský humanista, teolog, literát, historik, profesor, filozof, geograf a lékař Caspar van Baerle. Ten žil zase někdy od roku 1580 do roku 1648 a podobně jako Karel VI. Trpěl zase představou, že je zranitelný, že je rozbitný, že se může rozsypat na střepy. Docela populární postavou, která trpěla skleněným bludem, byla princezna Alexandra Bavorská. Ta žila v letech 1826 až 75. Ona zase žila utkvělou představou, že spolkla skleněné piano, no a tudíž se bála jakýchkoliv pádů, strkání, žila prostě v téhleté hrůze. A máme zde i další zajímavé postavy z historie. Já zmíním už jenom dvě poslední. Petr Iljič Čajkovský z největší pravděpodobností mohl také trpět skleněným bludem. Jeho životopisec David Brown zmiňuje, že když Petr Iljič Čajkovský dirigoval svoji novou operu Vojvoda, tak celý ten večer skončil fiaskem, protože on místo dirigování a místo pohybu rukou s taktovkou, tak si držel hlavu prostě zřejmě pod hrůzou, že ta hlava mu může spadnout a rozbít se. A nebyli to třeba jenom umělci nebo vládcové, ale i někdo, kdo má vykazovat jako pevnost a netrpět nějakými chorobami, jako jsou třeba vojenští velitelé, tak známe případ jednoho řeckého velitele armády, který žil v představách, že má skleněné nohy. O tom skleněném bludu jako o běžném postižení psal třeba René Descartes. A on tím jednak nám zanechal jako zprávu, že prostě ta choroba byla celkem rozšířená. On tím samozřejmě jako racionalista i sledoval takový podpůrný argument pro svoje tvrzení, že smysly nás mohou šálit. A ještě zmíním, že Michel de Cervantes, z kterého známe jako autora slavného Dona Quixota, tak kromě Dona Quixota napsal spoustu dalších děl a jedna jeho novela je právě o té nemoci toho skleněného bludu. Tím se zabývala zase řada psychologů a psychiatrů a zkoumali, proč zrovna sklo v lidech umělo a možná umí dodnes evokovat i tady ty negativní emoce. Ti historizující psychologové si všimli, že někdy od raného novověku se o tělu začalo říkat, že je křehkou nádobou. Dokonce se začalo používat jakési úsloví, že tělo je skleněnou nádobou, což byla právě metafora zranitelnosti a křehkosti. A zajímavý je případ jednoho psychiatra, který se zajímal samozřejmě tady o ten skleněný blud. Byl to nizozemský psychiatr, který v nedávné době, žil v Leidenu a v nedávné době v roce 1964 najednou zjistil, že u něho na klinice žije člověk, který trpí skleněným bludem. A sice ne v tom smyslu, že má tělo složené ze skla a to tělo se může rozsypat a rozbít, ale ten člověk použil to sklo jako metaforu, protože je přehlížený ostatními lidmi. Že je vyčleněný, že lidé prostě skrz něho jako vidí všechno ostatní, jenom ne něho. A zanechal nám docela hezký popis tady toho skleněného bludu. Jak se tahle nemoc léčila?
No tak já uvedu jeden příklad zase z historie. Někdy na přelomu 16. 17. století žil jeden šlechtic a ten žil utkvělou představou a jí to říkal, představou, že je skleněnou vázou. A choval se i jako skleněná váza. Spal na slámě a zase obaloval se do různých ochranných vrstev. No a on měl vedle sebe, mohl si dovolit mít vedle sebe lékaře a ten lékař k té léčbě přistoupil poměrně svérázným způsobem. Když ten šlechtic si zase jednou lehnul na postel a obestlal se slámou, tak on tu slámu zapálil, ten lékař, a zamknul toho šlechtice v té místnosti. A ten šlechtic začal, samozřejmě dostal hysterický záchvat, začal křičet uhořím, uhořím. No a on ten lékař na něho volal zpoza dveří, jak můžete uhořet, když jste ze skla, sklo nehoří. No tomu šlechtici došlo, že asi něco není v pořádku, že v podstatě je to jenom nějaký jeho blud a zdá se, že se z toho i vyléčil. A proč zrovna sklo vyvolával tyhle negativní emoce? Tak zase, co je popsáno v literatuře, tím skleněným bludem trpěli lidé, kteří by zřejmě vykazovali tak jak tak nějakou duševní poruchu, blížící se třeba šílenství. No a to, proč zrovna naplnili tady ten svůj sklon sklem, to bylo dáno tím, že zhruba od toho 14. 15. století, zejména ty bohatší vrstvy, se začínaly obklopovat skleněnými předměty, ať užitkovými, nebo předměty, které zkrášlovaly jejich bydlení. K tomu patřila i zrcadla samozřejmě, jako skleněný předmět. No a teď si představ, že ty žiješ vedle nějakého krásného skleněného předmětu, nebo každý den pozoruješ sebe, svoje tělo v zrcadle a to zrcadlo se rozbije. A nebo ta krásná váza nebo číše se rozbije. Takže ten pocit, ten ohrožení a zranitelnosti prostě se jako sám sebe nabízel. A ještě bych asi připomenul, že nejenom v domácnostech byli lidé obklopeni zrcadly a skleněnými předměty, ale třeba i v sakrálních prostorách ve velkých chrámech se začínaly někdy od dob gotiky objevovat nádherná skleněná okna, vitraje, nepřesně se jim říká vitráže, měli bychom používat vitraje, prostě krásná barevná okna složená z kusů, barevných kusů skla propojeného třeba cínem olovem. A na těchto oknech byli zobrazováni svatí, byli tam zobrazováni králové, velmoži, byl tam zobrazován i Bůh, byl tam zobrazován i Kristus. A někdy tato okna se právě od dob gotiky a později renesance se začala tvarovat do takových kruhových vlastně tvarů pravidelných. Říkalo se jim rozety, což znamená vlastně růžice. A tam kromě zobrazování zase různých biblických nebo mytologických postav, tam se začaly objevovat i různé symboly, které mají znázorňovat koloběh života, střídání narození a smrti. A často tam v těch rozetách se objevovala různá tajemství, zase která byla nepsaná, která se předávala jenom ústně, a sice v prostředí alchymistů. A lidé si o tom šeptali, povídali. No a teď si představ, že vlastně tady ty vitraje a rozety zobrazovaly všechny tyhle ty bytosti svaté Boha a lidé měli zkušenost, že i tyhle ty obrazy se mohou rozbít na 1000 střepů. Tak psychologové jsou přesvědčeni, že právě to, že i taková vzácná věc se může rozsypat, anebo tvoje tělo
zobrazené zrcadle se může rozsypat na 1000 střepů, tak jsou psychologové přesvědčení, že to se vlastně přeneslo i do hlav lidí a objevilo se to, co po staletí známe jako skleněný blud. Myslíš, že už jsme zmínili všechny zdroje naší fascinace? Dneska jsme se bavili o těch zdrojích, které plynou z našeho nevědomí. A v těch dalších dílech, které nás čekají, se naopak budeme bavit už o příbězích skla, budeme se bavit o tajemství výroby skla, budeme se bavit o tajemství barvení skla a budeme se bavit o tom, jak sklo několikrát v historii lidstva změnilo to, jak se díváme na svět a na sebe. Ale to už vlastně my vykročíme z toho podvědomí nebo nevědomí do toho vědomého prožívání světa a zjistíme, že tam jsou skoro neuvěřitelné a nádherné příběhy. No a pro našeho posluchače tam samozřejmě bude velmi atraktivní i to, jak se české země staly podvakráté sklářskou supervelmocí a jak vlastně do značné míry na tom trůnu sedíme dodnes. Prozradíš už teď, co nás čeká v druhém dílu? No tak ten druhý díl se bude jmenovat Od korálku ke gorilímu sklu. A budeme se v něm bavit o tom, jak sklo z takové jakési nenápadné a jenom náhodně objevené hmoty začalo zasahovat do našich životů čím dál tím víc, jak je i zásadně změnilo. A dokonce se budeme bavit o tom, že někteří historici si myslí, že jednou ta současná doba, v které žijeme, se možná bude nazývat doba skleněná. Pavle, děkuji za zajímavé povídání. A už teď musím říct, že se těším na druhý díl Skleněného tajemství a věřím, že i naši posluchači se těší podobně jako já. Na další povídání se těší Lucie Masopustová a Pavel Kysilka.